Pěkný statek. Myslíte, bratrovi už je to jedno. Dobrý den. Ahoj, kluci. Ahoj. Nazdar, to jsou vaše děti? Ano. Sebastian byl svobodný. Měl přítelkyni? Pochybuju. Nevím, kde by na to vůbec vzal čas. Slyšela jsem od starosty, že studoval psychologii a umění. Ano, v Mnichově studoval. Tady měl jen pokoj. Býval tu o víkendech. A nebo o prázdninách. Tak prosím, jděte dál. Díky. Žena vám všechno ukáže. Dobře.